Tu Bas Devos 2023. Film je taková, řekl bych, neobvyklá experimentální romance, pokud bych chtěl říct takhle jednu větu, ale je o spoustě drobných malých věcí, které se schovávají v porostu města i lesa. Řekl bych křehký, řekl bych jemný a to třetí slovo, já neřeknu jedno, tam v tom filmu padne taková opravdu jako kouzelná věc, že mech je vlastně miniaturním lesem, ve kterém je ale spoustu života. Mám pocit, že takový je i ten film, že je to takovou miniaturou lidského soužití, ve kterém je spousta krásných malých detailů. Vůni lesa. Ideální divák je hloubavý a je pozorný. Asi březovou šťávu. Byl bych určitě radši expertem na mechy a lišejníky. Velmi pozitivní vztah k houbám, ale už na to nemám moc času. Vnímám je samozřejmě jako něco, co roste všude a nejenom pod zemí, ale všude okolo nás. Čas, nevím, jestli tohle je úplně formát, kde to by byl kdokoliv schopný vyjádřit, ale čas... No možná, když se člověk podívá na ten film, tak mu to pomůže tak trochu uchopit jeho vztah k času. To jsem si řekl spoustakrát, třeba během jara, ale je pravda, že dost často se mi to děje, když jsem někde venku v přírodě a mám možnost si vyčistit hlavu. Nad tím jsem moc nepřemýšlel, ale tak okolnosti, proč, to by asi dozáviselo na těch okolnostech, kam bych mohl a kam bych nemohl. Ale nepřemýšlel jsem tím nikdy. Když se řekne Brusel, tak se mi vybaví samozřejmě jeho zakotvení v společensko-politické krajině Evropy, jako hlavní město některých institucí. V tomto filmu ale má Brusel úplně jinou úlohu a dalo by se říct, že zastupuje, je to prostředí města, je to prostředí, které je svým způsobem v něčem přívětivé, v něčem nepřívětivé. Je tam spoustu betonu, ale i spoustu života prorůstajícího mezi tím betonem. A řekl bych, že to, že je to ve výsledku v tomto filmu Brusel, není až tak podstatné.